Chcete se více hýbat a vést zdravější život? Zařízení VivoFit 2 funguje jako strážce osobních cílů, protože každý den zaznamenává vaše pohybové aktivity. Pokud jste pomocí telefonu nebo počítače prvotně nastavili náramek VivoFit 2, jste připraveni začít. Pro změnu údaje na displeji stiskněte tlačítko. Chcete-li zapnout podsvícení, stiskněte tlačítko a krátce je podržte. Zařízení VivoFit 2 automaticky vytváří denní cíl na základě vašich předchozích výsledků. Jednoduše choďte nebo běhejte, dokud se cíl nedostane na nulu. Náramek VivoFit 2 neustále počítá vaše kroky, i když jste již svůj cíl přesáhli. Na základě průběžných výsledků je váš cíl postupně upravován. Dlouhodobé sezení může v těle snížit produkci enzymů, které spalují tuky. Tento efekt můžete zvrátit častými krátkými procházkami. Abyste na pohyb nezapomínali, zařízení VivoFit 2 zobrazuje červenou výzvu k pohybu, doprovázenou zvukovým alarmem. První výzva se objeví, pokud sedíte 1 hodinu. Po dalších 15 minutách nečinnosti se rozsvítí další dílek. Chcete-li výzvu k pohybu vymazat, stačí se na pár minut projít. Chcete-li spustit sledování spánku, stiskněte a podržte tlačítko náramku VivoFit 2, dokud se na obrazovce neukáže slovo spánek. Ráno stisknutím tlačítka zařízení probuďte a začněte zaznamenávat kroky k dosažení nového cíle. Statistiku spánku můžete později zobrazit ve službě Garmin Connect. Náramek VivoFit 2 se v určitých časech automaticky průběžně synchronizuje s připojeným mobilním zařízením, například při dosažení určitého cíle nebo po uskutečnění více kroků od poslední synchronizace. Chcete-li náramek synchronizovat webem Garmin Connect ručně, zkontrolujte, zda je k počítači připojeno zařízení USB stick. Poté stiskněte a podržte tlačítko na náramku VivoFit 2, dokud se na displeji nezobrazí nápis synchronizace. Pokud chcete náramek ručně synchronizovat s aplikací Garmin Connect Mobile, zapněte technologii Bluetooth na telefonu a poté na náramku stiskněte a podržte tlačítko. Další videa vás naučí, jak používat náramek VivoFit 2 ve spojení se srdečním tepem, jak se přidat k online výzvám a mnoho dalšího.